Tak tohle je Gagánek náš, Beruško. Holka zlatá. Je mírně okorodovaný. Je mírně okorodovaný. Ondráši, kde pak je pant z toho filtru? Jak my jsme to startovali potom teda? Je mírně okorodovaný, je mírně zmuchlaný. Protože on to hodil Tomáš kolama vzhůru. Volant to má vohnuté. Tyhle ty, co chyběly, tyhle věci, ty já jsem tenkrát dodělal z nějakého technického dentakrylu. Sundal jsem z toho volant. Nasadil jsem na tu řídící tyč štrubku a takhle jsem to vohnul. Protože volant byl skovaný pod sedačkou. Driftoval na louce a otočil to kolama vzhůru. Přijel jsem ze Zaječova do Zdic a zvoní mi telefon, jen jsem si sedl a Tomáš. Ale je to v prdeli, Gagánek je kolama vzhůru. Ono to, jestli to na výzkách někdo otočil. Všechno to má, Ondřej. Takovýhle já jsem dělal sichrovky na kolík. Vidíš, asi to bylo z nerezového drátu, když to neskorodovalo, takovýhle jsem udělal kolík. Tady je takhle do závěsu. Závěs jsem udělal nějak štelovací nahoru. Pojď se podívat, tady jsem až se ještě uměl svařovat, šéf. Jsem byl mladší. Takhle by měl asi vypadat svár. Víš, že barva všechno vykreslí, veď? Barva ti ukáže všechno na povrchu. Takhle asi by měl vypadat svár. Tohle jsem to ještě uměl. Takže máme dva závěsy nad sebou nějak. No řetízky do lesa to musí být. Svědomitý traktorista má kladívko, háčky, to tam zůstalo. To tam zůstalo. A motorku to má jako kráva, ale ta bude dát. Ta bude dát. Ta bude dát. Ještě se podíváme tady, co a jak, co a jak. Ondráš už po to dává špalky, ten rožkubne vejpůl. Ondráš, ten přijde. Rožkubne ho vejpůl. Kulej tam je. Není ho tam příliš, ale je tam po 15 letech. Šéf. Tady by mělo baterku, věřím tomu, že ho natočím, ale on je mrtvej na klice. Tady to nemělo saharu, tak jsem ji tenkrát dodělal. To chybělo, tak tohle udělal normálně z plechu. Neměl jsem k tomu nikdy ty boční plechy. Tady dal někdo tyhle plechy v obráceně. Tenhle plech patří sem, anebo naproti. Vidíš, ten je takhle úmyslně šikmo ohnutý, aby se to roztahovalo. Univerzální traktor Škoda 30. Šéf, kdybys viděl, ten kdyby mohl vyprávět. Tohle mi taky jedno chybělo, to jsem jedno vyráběl, to si pamatuju. Tak to bylo, už nevím. A dělal jsem to pěkně, víš si. Tenhle ten je šéfe vyráběný, teď si ho prohlídnu. Že jsem do něj vyklepal i ten žlábek, ty vole, jak já jsem byl pečlivý. Vidíš, ten má tady očko, přivařil jsem očko z drátu. To si prohlídni. A tohle je jako originál, oni měli takovejhle výlisek a to já jsem nedokázal vyrobit, tohle víš. Tenhle tu pacičku, vidíš, oni to dokázali takhle na lisu procvaknout do tohoto péru a já jsem to teda nahradil tím, takže jsem to nedokázal až úplně jako dokonale, jako oni vyrobit, ale podobný je to dost, když se na to dneska podívám, takhle po těch letech, co ty si o to myslíš? Vypadá to pěkně, ne? Vypadá to, já byl asi šikovnej, ty. Počkej, to musím hovit, nevím, co se děje. Tak to bylo asi mírně překorodovaný jenom. Tak, šéfe, tohle je univerzální. Díš, to jsem ještě uměl vařit, to výfuk jsem dělal. Určitě. To je nerezová elektroda. Číně na to. Takhle se podívej, to fakt nevypadá zle. To už si ani nepamatuju.
No ti to nesvítí, veď, abys tady ten kout takhle prohlíd. Takhle má vypadat svá šéf. Takhle až to dokážeš, tak tě pošlu do učení. Nebo ne do učení, pro ten výuční list. Zátěžový regulátor. Je na tom zajímavý to, že to má... To je komůrkový motor, ale má to přídavní spalovací prostory. V hlavě to má tři ventíly, sací, výfukovej a jeden je do té komůrky přídavné spalovací prostory. To šéfe objedem, já ti to ukážu. Z druhé strany to má normálně svíčky jako benzínový motor. Právě, já si říkám, že to jsou tam ty svíčky, že jo? Ondrášku, kde pak to má ty svíčky? Člověče, ty budou pod víkem, ne? Nebo kde je kabel? Tamhle je cívka na druhé straně. No, tadyhle jsou kabely od svíčky. No, a kde? Tam budou svíčky na druhé straně. On tady máš vyšrubovaný, ne? Henzi, pojď na to kouknu jako nástupce můj. Nejsou tam. Tady nejsou, tady byly. Tak myslíš, že je někdo vyndal? To je hrob, to je vyrazlej. Viděl jsem brambory, moc jich nebylo, ale... Slyši, Kulkas, musíš víc dělat. Bio. A to víc musíš dělat. A tohle to je to, co já říkám furt, jejich plechový auta. Vlázal 19 klíč, vyndal jsem dva. Povolil jsem dvě matky takhle a vyndal jsem starter, dal jsem ho na ponka, zrepasoval jsem ho. Tohle je filtr z čekáďáckýho motoru, protože ten původní, co tam byl, tak ten Tomáš zmuchlal, ne? Pak se bál, vzal do učiliště, tam to ohřál autogénem a roztrhalo. Víš, neuměli to. To šlo vyklepat za studena, kdyby chtěl. No, to je jedno. Prostě ho zbědoval, ne? Nějaký vratný. Tohle to je ovládání k těm ventýlům. Takhle dopředu asi si schodil ventýly, tím si otevřel kompresy, tak to bylo bez komprese. Roztočil si motor, nasálo si to tu naftu a takhle si zavřel ty ventýly. A on chyt jako znětový. Tady jsem dal průtokovou žavící svíčku z Avie z furgona do sání. Tady byla nádržka na litr benzínu. Mělo to na sobě rozdělovač, ten tam je do teďka, ten jsem nevyndaval. A do tohohle dávám naftu, nebo jsem dával naftu. Tady bylo určitě mosazní čroubení, ale takhle zašlo. No, tady to má ruční plyn, jagánek. A tohle, tady je bimetalový pásek, ten se nahřeje, když se nažaví vlákno, nahřeje ten pásek a otevře ventílek. A pustí to odsud do toho tu naftu a udělá to jako vohýnek, víš? Elektrický noviny jsme tomu říkali. Dalo se to nastartovat v zimu. Ale, čověč. Hoši, tam je nafta. Tam je normálně nafta. Bývala tady někde měrka Ondřej strčená, pamatuješ to? Ale už není. Haha, co budeš povídat? Aha. Pojď se podívat, jak byl tatínek šikovnej. Číně na to. Bylo to po 3 litrech 41 litrů, nebo kolik měla, z počtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. A kanistříček byl od vody do ostřikovačů 3. Kolik je 3x15? 45. 30, 45, tak nevím, tak asi na 45 litrů to mělo naftu. A bylo asi, ty vole, kolik bylo v té knížce? 3 litry na hodinu orbis potřeba, nebo něco takového. Takže je tam 1, 2, 3, 15, takových 16 a čtvrt litrů nafty je v tom čerpe. Tady je podprdel. Škoda, že to má vyštěvenou baterku. No počkej, já jsem ani... Jak tu tyč vohnu, já se sem ani nevejdu, protože dneska po hlavě. Jo, ještě bych to asi dokázal. Tohle bylo na nastavení do orební lišty. Je tady u toho nějaký trichtýř je tu. Tímhle se to startovalo, když všechno zklamalo, tak fáč, to dělali na starých bagrech, na dýzlech a vyšmrdlalo ho v sejtku,
v nalejvacím hrdlu do nádrže. A tam byl takový ten bordel a tím to zapálo. No, to se takhle s novinama se startovalo. Novinama Rudý právo jsme mu vydávali číst. No, no. Svědomitý traktorista měl smetáček u sebe. Noviny na start, kdyby všecko zklamalo. To tam je 15 let kusí nebo kolik. Tady je z toho výfuk. Vindovací a zastandací. Tady je nějaká polní lopatka, lidi. To bylo pro případ zapadnutí. Nevím, ale je to prostě. Tak šéfe, tohle to je akcelerátor plyn. Mělo to rozpojovací brzdy. To si šlápnul a bylo to jako buldozer. Jedno kolo stálo a druhý zabíralo, otočilo se to na místě. Ruční brzda, naprostým pořádku, jsem tenkrát vypiloval. V tom to bylo úplně omrdaný. Víš, jak oni rendo takhle tahali ty traktoristí za to, takhle jak zatáhli. Zarezlo tohleto, takhle. Tak ty zoubky tam nebyly, tak jsem je vypiloval tu západku, jsem do toho udělal novou. Tak šéfe, zapnul se klíček, takhle. To není elektrikou, to je jenom, že se hýbe přístrojovka. Zapnul se klíček. Tady se nažavilo a tady se zastartovalo takhle. A on se rozbafal. Hol, to má nějaký blikny. A tohleto, to je na to startování tím benzínem, protože to mělo na sobě karburátor na sání. To taky mám ještě původní z toho. I kliku z toho mám původní. A ty jsi to nastartoval jako benzínový motor. Nechal si ho chvíli blafa. Přidal se plyn a když zakouřil bíle, tak si se přesvědčil o tom, že je motor ohřátej a prostě si shodil takhle ty ventíly. Takhle to vrčelo na benzín a takhle si shodil ty ventíly. On chytil jako vznětovej a vypsi prout do toho zapalování. Zpátečka byla, to přeci nejde zapomenout, tyvo. Ale mě všechno funguje, já jsem mazal dobře, šéfe, vidíš to? Všechno je běhal, 15 let venku, všechno má prostě funkční. Takhle byla zpátečka pod volant, to si pamatuju. Jedna, dva, tři, 4, 5. A já používal zpátečku 4, 5. To měl sílu jako král. Tohle to jsou kroužky z gumy. A ty jsem dával do závěsu mezi voj a nahoru. Když si jel po vesnici, tak ten vlek, jak se mydlí, tak to chrastilo v tom závěsu. A tyhle silné bloky to chrastění pohltily, řeknu, nevím. No. Máme spolu hochu zážitky, měli jsme teda. No, on se někde taky zařadil, ty vole. Taková páčka to byla takhle někde. No, někde je skoro. Tady je to. Tady se zapnul a vypnul náhon, tohle je ono. Tady, takhle si to zvednul, šláp si na spojku a kch, zařadil si náhon. Na suchu. Myslím, že jo. No, i to tam stálo 15 let, tak aby nebylo. 10. Aby nebylo. No, tak 12,4 na 24 TZ 19, šéfe, už poptávají gumy někde. Pojď se podívat, tady to má ten rozdělovač. To má rozdělovač jako auto, benzínový, cívku, nalivací hrdlo na volej. Tadyhle jsou svíty, cívky, fajfky, ale tady byly, Ondřej, ode mě vytočený špunty, takový železný místo svíček. Tohle je klasická škodovka, Rendo, vidíš to vzadu na tom chladiči, tu stovku nebo tisícovku škodovku, to víčko. Jo, to vidím. Tohle teda je původní. To ještě sekeneš to. Tohle bylo držátko pro spolujezdce, Ondřej, ne, ta koule. Tady si se držel, ne, tady se sedělo, nebo jak to bylo. Já jsem měl problémy s alkoholem a když jsem přestal pít, tak jsem tenhle ten traktor celý zrychtoval.
Hrozný muka jsem tam prožíval, hrozný muka. Celý jsem to rozebral, vzal jsem šábr a šábrem jsem to vyškrabil všechno až na plech. Vyklepal, vyvařil. Houbna byla i nakytovaná. Rendo, to bylo jako nový, akorát jsem neměl správný odstín barvy. Používalo na tam... Dneska už to není problém. Jo. Oni používali nějaký. Když se to dozvíš v nějakém fóru, určitě to někdo bude, nebo se to někde dá dočíst. Bylo to nějaká barva na vagóny. A tím barvili škodovky. A z nějakých zbytků, jako tak STS Libice nad Cidlinou, tak skládali zbytky traktorů. Jo, pozor, měli jsme dokumentaci všechno. Tak tam byla i barva určitě. Já měl takových knížek. Jestli si někdo dal záležit a udělal knihu. Nějaký malou. Ne, to byla původní kniha. Jo, okopírovaná. Inženýr František Adolf Thiery s plzeňskýma konstruktérama to udělali tu knížku. Tady ta první stránka mi nejde. Já měl i originál. Hele, to je skoro jako, tady je logo skoro jako od manufaktury. Koukni. No nemají to tak propracovaný teda. No to se ví, že ne. Chybí to nemají tak propracovaný. 133 obrázků, 1951. Vydaná knížka, traktor je 50. Tam je i štítek šéfe vevnitř na té příční stěně. Co bylo úžasné proti Zetoru, že to bylo jako auto. To má normálně takhle ty nohavice, v tom je polosa, brzdový buben, brzdy. A Zetor už měl ve skříni a pásovou brzdu a tam odešlo guferova na to v obložení chcel volej a proto nebrzdili. Ale zase měl pěknou uzávěrku. Byla páka na pravou ruku a na tom byl takový plechový výlisek, ten se dal po té páce posunovat podle výšky člověka a ty si kolenem pravým zařadil kdykoliv uzávěrku. Vyjížděl si do bordelu, tak si zařadil u závěrku a přidal si plyn a jel si dál. Tady musíš šlápnout na spojku, je takový pohrabáš na podlaze, ten vytáhneš a tlou otočíš. Moje děti to zakopali někde v Kotopekách, ale strašně, strašně, z toho nebylo vidět nic. A to bylo v neděli, já jsem je měl na víkendy. Utekli od toho, že jo, večer jsem scháněl traktor, pak jsem scháněl děti, ani jedno tam nebylo. Takže ty byli v prdeli, ty vyrazili ze strachu pěšky domů, tak jsme je pak nějak dohnali někde. A vedle Jarda Mlíka Řostinský se Zděndou Návarou, ten měl majora 30, tuším, tak to šli vyndat. Tak to tam někde uvázali, vytahli to, ale zůstala v tom zařazená uzávěrka. Oni ho roztahli ho, že jo, nastartovali ho a přijel s tím, jsem ti ukazoval v těch Kotopekách, kde jsem bydlel, v té budově toho Národního výboru nebo obecního úřadu. A couval tam takhle, jsem ti ukazoval, tady jsem parkoval Gagánka a byly černý čáry na asfaltu. Já přijel z práce a říkal, a to je průser, ty mě roztrhali u závěrku. A neroztrhali. To je vidět, že to je všechno bytelný, že to je... Ty vole, kolik to váží vůbec, to? Váží docela dost, protože to je... 2040 kg, to si pamatuju naprosto přesně. Jo. Ale bez 400 kg. Závaží v zadním kole, každý segment má 50 kg, tak je to 400, tak 2040 kg bez 400 je 1640 kg. Jo. Byla výrobní hmotnost. Dopředu jsme dali tenkrát Tomášovi tadyhle závěs. A to jsem tam dal kvůli Tomášovi. A on v lese si přepnul napředek valníček a nastrkal ho tam popředu, je to snaží, nenásobí se ten hrad tím. A nastrkal ho, kam ho chtěl. A pak ho odepnul a otočil a jsem na každém vleku měl nohu. Tady už není, protože tady byla sklápěcí, to se sklopila nějak do zádu a tady je z toho ten hornáděl všechno pěkný prostě. Takhle se vyndal šroub a otočila se noha na čepu. Tady není ta noha. Co není? Teď tady není ta noha. Nevadí. To taky kluci jako pořezali, no. To běhalo taky po okolních vesnicích, jednou jsme ten vlek hledali a nemohli jsme ho najít. Nakonec ho měl půjčený nějaký učitel, já nevím, Bůh ví kde. Všichni vozili dřevo na tom. Bukový dříví je kucí hodně těžký, ale problém nebyl v hmotnosti,
problém byl v té kinetické energii. Ten Tomáš byl jako tankista a on s tím lítal jako kráva, co to jelo. A jak to skákalo, víš, tak ty rázy toho nákladu, tak to zvohybal. Tak jsem tam takhle navařil spěry z úček, ty tam nebyly, tyhle ty na té nápravě. To bylo nějaký narychlo. No a jinak to mělo takhle rozšíření, aby si dal klanice odsud a mohl si naložit dlouhý klacky. Tady se dali klanice sem a naložilo se krátký metrový dříví. A tahle plošinka byla na vyvážení v lese dřeva, víš, metrovýho, aby se to nenosilo nebo nevozilo na trakářku. Tak tohle bylo nějak na to. A Tomáš, měl jsem foťák takovej, jel jsem koupit mikrovlnnou troubu do Hořovic, tam do toho elektra nějakýho. A měli tam nějaký foťák ve slevě. Třeba 5 těch pixelů, nebo už nevím, víš, jak bývaly takový. Vod O se jmenoval, myslím. Olympus. Olympus. Nevím, nejsem si, ale asi jo, Olympus mi zůstal na hlavě. Tak jsem místo toho koupil, abych si mohl fotit ty starý traktory, protože jsem do toho byl blázen, tak jsem si koupil foťák. A na to šli točit i videa, už tenkrát, víš. A tak jsme na to natočili svatbu. A Tomáš šel do učiliště a chtěl mistrovi ukázat, co na tom jako uveze, na té plošince. Tak si vzal ten foťák sebou a přijel zpátky a celou svatbu dokázal vymazat nějak. Z toho fotky, videa, všechno, takže z toho nebylo nic. A myslel Roša, že mu utrhne hlavu, jak byla strana. A tím jsem si vez nevěstu. Děti mi to nazdobili. Ve středu jsem se dozvěděl, že když se ožením, že bych mohl dostat hypoték. Jako druh s družkou, ne? To funguje jenom na dluhy, když mají, tak po sobě platěj. A ještě něco vyřídit, tak druh družka nefunguje. Tak děti mi to nablejskali, napentlili, udělali mi na to bílý takový pentle. Odvezli to do Komárova, nechali to u hospody u Růžku. Večer to tam dovezli. A já ráno jel na tu svatbu s tou nevěstou, ne, tu by přivezli Pepíček, protože jí umřel táta, tak její nejstarší brácha mi ji přivez tam do Komárova na ten výbor. A já jsem jí čapnul, hodil jsem jí douta a ujeli jsme na ten Růže. Tam jsem nablafal Gagánka a takhle jsem objel to náměstí a dojel jsem před tu radnici, víš. A tam jsme šli na ten sňatek jako vykonat, ten sňatek jsme tam šli vykonat. Tak jsem vez Viktorku na blatníku a na druhém blatníku Rošu a měl ten bílej závoj, to tam byl nablejskaný jako novej. A ta matrikářka nám řekla, to jsme tady ještě nezažili, aby nám někdo přivez nevěstu traktorem. A já říkám, co traktorem, ale jakým? Historickým traktorem jsem jí řekl.